hlavní tady 14/190/2010, žalobci Stuart Baťa Neš a spol., žalovaná Česká republika, Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, jednání zahájeno 10.00. Přítomní za žalobce magistr inženýr Filip Hejl, evidenční číslo však 38952, za žalovanou doktorka Alena Hladíková, evidenční číslo 4011 na základě pověření. Takže povstaňte, prosím, vaše rozsudek jménem republiky. Žaloba vyžalovaná byla povinna zaplatit žalobcům částku 56 640 890 korun s úrokem z prodlení v proměnné výši. Dle nařízení vlády číslo 142/1994 sbírky, kterou se stanoví výše úroků z prodlení a poplatku z prodlení dle občanského zákoníku ve změně pozdějších předpisů od 25.6.2012 se zamítá. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Posaďte se. Stručné zdůvodnění. Žalobci se podanou žalobou domáhali náhrady škody ve výši 56 640 890 korun, a to z toho titulu, že předchůdce žalobců byl odsouzen rozsudkem Národního soudu v Praze v roce 1947, kdy byl uznán vinným zločinem proti státu. To rozhodnutí je TNS 12/47 z 2.5.1947. A to na základě tedy paragrafu 4 dekretu prezidenta republiky číslo 16/1945 sbírky. A o potrestání tedy nacistických zločinců, zrádců a jejich pomahačů o mimořádných lidových soudech, takzvaný retribuční dekret, a byl mu uložen trest těžkého žaláře v trvání 15 let, současně, že pozbývá podobu trestu občanské cti a že prvních 10 let odpiká ve zvláštních nucených oddílech, pracovních oddílech, a hlavně to, že celé jeho jmění propadá ve prospěch státu. V důsledku návrhu státního zástupce Městského státního zastupitelství v Praze z 19.3.2007 na povolení obnovy řízení byl pravomocný usnesení Městského soudu v Praze z 25.6.2007 číslo rozhodnutí MT 214 z roku 2007. Trestní rozsudek z roku 1947 ve výroku o vině a trestu zrušen, a věc byla vrácena k došetření, posléze pak byla věc odložena. Žalobci tvrdí, že výrokem trestního rozsudku o propadnutí majetku mimo jiné byl postižen jeho nemovitý majetek značné hodnoty nacházející se v katastrálním území Zlín. Stejně bylo dle dekretu prezidenta republiky 108 z roku 45 o konfiskaci nepřátelského majetku naloženo i s majetkem, s nemovitým majetkem jeho manželky Marie Baťové v tom též katastrálním území. Tedy podstatou je, že byl zrušen výrok rozsudku o propadnutí majetku a tímto zrušeným výrokem vznikla žalobcům škoda, za kterou odpovídá žalovaná. Přímý poškození již nežijí, nárok přechází tedy na dědice, jimiž jsou žalobci. Soud se nejprve tedy zabýval otázkou aktivní legitimace žalobců s ohledem na to, že žijí v zahraničí trvalo určitou dobu od roku 2010, kdy byla podána žaloba, než soud měl najisto postaveno to, že žalobci mají tzv. věcnou legitimaci ve sporu aktivní legitimaci. S touto otázkou se tedy soud vypořádal a současně i s námitkou promlčení, kterou vznesla žalovaná. Pokud jde o tu aktivní legitimaci, jak jsem již uvedla, ta byla prokázána, žalobci předložili dostatek listin o osobním stavu, z nichž tedy soud mohl zjistit, že ta aktivní legitimace dána je. Rovněž se vypořádal i s námitkou promlčení, kterou shledal, jak již bylo snad na druhém jednání soudem vysvětleno, že ji ten nárok za promlčení nepovažuje, neboť rozhodným momentem je den, kdy se žalobci dozvěděli, že jim vznikla škoda, kdo za ní odpovídá, a tímto momentem je rozhodnutí o obnově řízení, které nabylo právní moci 25.6.2007.
a běžela tak až do 3 roky poté, tedy 25.6.2010, subjektivní lhůta k uplatnění nároku u žalované. Žaloba pak byla podána den před uplynutím lhůty 24.6.2010, takže byla podána včas a lhůta je tak zachována. Soud se dále zabýval, zda je nárok vůbec dán, avizoval vydání rozsudku mezitímního, kdy měl rozhodnout o základu žalobního nároku, zda je či není oprávněný. S ohledem na to, že tu podstatu sporu nepovažuje za oprávněnou, ten nárok pak rozhoduje rozsudkem v celém rozsahu, když tento, na tuto žalobu zamítl. Otázkou pak bylo, které právní předpisy, respektive předpisy hmotného práva na tento případ aplikovat. V té souvislosti se tedy zabýval jednotlivými zákony vydanými i po roce 1989, pak šel až do období roku 1948 a zjistil. Zákon 119 z roku 1990 sbírky osobní rehabilitaci na tento případ nelze aplikovat, neboť tento se vztahuje na odsouzení vyhlášená od 25.2.1948 do 1. ledna 1990. To rozhodnutí nezákonné pochází z roku 1947, takže ta aplikace v tomto případě možná není. Pokud jde o zákon o mimosoudních rehabilitacích 87 z roku 91 sbírky, ta preambule tohoto zákona stanoví, že je zde snaha zákonodárce zmírnit následky majetkových a jiných křivd, k nímž došlo od v rozpětí od 1948 do 1989, tedy platí to též, co u předchozího předpisu, že to rozhodnutí je z roku 47, tak ani tento právní předpis nelze na to aplikovat. Pak je zde zákon 82 z roku 98 sbírky odpovědnosti za škodu způsobenou při výkonu veřejné moci rozhodnutím nebo nesprávným úředním postupem ze 17.3.1998. Ten se vztahuje na mimo jiné na zákonná rozhodnutí vydaná od účinnosti tohoto zákona, tedy březen 1998. A před tímto dnem pak platil zákon 58.69 sbírky odpovědnosti za škodu způsobenou rozhodnutím orgánu státu nebo jeho nesprávným úředním postupem a jeho působnost byla stanovena od 5.6.1969 až do účinnosti toho zákona 82 z roku 98 sbírky, která nahradila pak zákon 58 z roku 69 sbírky. Takže ani v tomto případě nelze tyto nároky stáhnout, ani tato zákona, ustanovení těchto zákonů. Pak zde je trestní řád 141 z roku 61 sbírky jeho ustanovení paragrafu 371 až 374, která platila pouze do 31.12.69. kdy byla tato ustanovení, která připouštěla odškodnění za trest a přechod na dědice, zrušena zákonem 149 z roku 69 sbírky, takže, jak jsem uvedla, účinnost pouze do 31.12.69 těch ustanovení paragrafu 371 až 374. Pokud žalobci tvrdí, že je nutno postupovat do zákona obecného občanského zákoníku 946 z roku 1811, takzvaný ABDB, pak nelze se s touto argumentací ztotožnit, neboť ta příslušná ustanovení paragrafu 1293 o náhradě škody pak platila do 31.12.1950. kdy byla zrušena zákonem 141 z roku 1950 sbírky. Pak po tomto datu platil střední občanský zákoník až do nového, tedy dnes už ne nového, až do roku 1964, kdy pak platil občanský zákoník až do 31.12.2013. Takže ani tato ustanovení, protože dnes již neplatí, toho obecného občanského zákoníku 946/1811 nelze na tento případ vztáhnout. Soud má za to, že
Ta žaloba je pokusem o obcházení zákona, restituční zákony, které zde platily, respektive platí, které zmírňovaly křivdy od roku 1948, nešly před rok 1948. Legislativa nepřistoupila k odstranění důsledků všech křiv a nešla před rok 1948. Pakliže žalobcům vznikla křivda odsouzením v roce 1947, pak nelze nárok přiznat a je třeba respektovat vůli zákonodárce, pokud jde o specifikaci jednotlivých restitučních důvodů a jejich časový rámec. To je všechno. K soudům se chodí pro rozsudky, ne pro spravedlnost. Jan Antoní Baťa se dočká spravedlnosti až příští generaci. Takže jednání je skončeno. Mohla jste rozhodnout paní soudkyně ve prospěch Jana Bati. I za cenu, že vám to další soud zamítne. Ale mohl by se vydat judikát. V zájmu přirozeného práva. Takhle jsou soudci jenom úředníci. Jan Antoníne Baťo, odpusť. Tohle není spravedlivý stát. Pánem Bohem. Jste jednací s tím, protože nás je všichni.